rekord je v tuto chvíli 5:68. Je možné, že se mu podaří překonat tento světový rekord. Si. A pardon, teď nikdo nemá stopky. Ty jsi to nepočítal. Nic nedělalo, tak moc ti jde. Beru stopky. Musíš to počítat, než řekneš 3. Dělej rychle, to čekalo 120. Ano, já vím, to je jistě. Strašně zpomalený, to bude trvat, to ta hodina si. Uběhla. Teď. A 2, 3, 2, 1, teď. Dámy a pánové, dámy a pánové, uvede se řád říci, že světový rekord nebyl překonán. Já to tuším.